nakonec nedostal puk na modrou čáru. Vrlánova střel, gól! Gól, to je Děbice Kuprána, první střela v národním týmu. Hronek, Kubalík, už má dobrou pozici, ještě přihrává Kovář, gól! Gól! Kovář vyrovnává na 2-2. Ale jak bylo řečeno, ještě není konec. Klok, Klokova střela, gól! Gól! Jeho prostoru, jako to udělal předtím Honza. Pozor teď na Jakuba Fleka, jeho rychlost, Jakube, zkus to, gól! Gól! Flek to všechno zařídil svou rychlostí. Ten... A tady je Jan Kovář! Kovář, gól! Hanský brána. Jeho střela, je to gól! Jakub Vrána snižuje na 2-1. Okamžitě z otočky vypálil. Kovář má dobrou rychlost a hledá Kubalíka. Přijde gól! Kubalík! Vyrovná. Ještě je tam Simon Frolík. Gól! Dnes souboj jeden na jednoho vynikající. A tady je šance pro Vránu. Vrána, gól! Gól! Jan Kovář. Gól! Jan Kovář nachytal Grubauera perfektním manévrem a střelou na vyrážeč. Voráček Simona Frolík. Voráček! Ještě Voráček! Gól! A je tu zase možnost pro Kubalíka. Kubalík! Gól! Miliku, to je ono! Nádherná rána!